Viktorka doma prodlužuje svou neporazitelnost. Pane Bilku, vy máte teď z posledních 4 zápasů skoro neuvěřitelné 13-0. Jak vy jste spokojen dneska s výkonem vašich svěřenců? Já si myslím, že dneska jsme odehráli velmi dobrou první půli, když jsme dobře drželi míč, dali jsme dvě branky a ve druhé jsme si to pohlídali, super, jsme do ničeho nepustili, takže vítězství 2-0 těší. Přece ale překvapilo vás, jak aktivně do toho Liberec vstoupil tu první 15-minutovku do toho inkasovaného gólu? No je to tak, no. Liberec v těch prvních 10-15 minutách měl dobrý pohyb, trošku nám to dělalo problémy, ale pak jsme se z toho dostali a těch 30 minut v první půli bylo velmi dobrých. Vy jste dnes musel řešit dvě vynucené absence na křídelních prostorech, ale znát na vaší řeči to nebylo. Sýkora i Šulc to zvládne skvěle. Tak je to tak, já si myslím, že Šulcík dostal příležitost po delší době, v tom úvodu zápasu se trošku hledal a pak to odehrál skvěle a Sýkora, tomu je prakticky jedno, na kterém postu hraje, taky to zvlád tak, jak jsme si představovali. To bych ještě doplnila, Sýkora se hrál na křídle, ale často se stahoval do prostřed a díky tomu jste přečislovali vašeho soupeře, byl to pokyn od vás nebo to jeho přirozenost? Tak chceme, aby ty krajní hráči se trošku stahovali do prostředka, aby odkryvali ten prostor bekům a tohle to je záměr. V druhé půli to přece jenom bylo trošku klidnější z vaší strany, byl to pokyn do druhé půle, více to hlídat a hrát třeba na breaky? No tak my jsme chtěli hrát vzadu na nulu, což se podařilo, chtěli jsme být nebezpečnější, než tomu bylo, takže ta druhá půle z naší strany mohla být lepší. Děkuju za rozhovor. Taky díky.